Já vás všechny zdravím u dalšího dílu Ark Survival Evolved. Díky moc za veškerou podporu minulých videí a teďko máme tak trošičku naspěch, protože já jsem tady poletoval po dropech a našel jsem tady něco, co bych si rád odnes domů. Takže, nejdřív tady máme Sabra, kde je? Jo, tady přímo pode mnou, fajn, nikam neutek. To je level 88, myslím si, že do dungeonu bude úplně v pohodě. A kdyby náhodou jsme o ní přišli, tak jsme nepřišli o nic obrovského, jako třeba nějakou 150 nebo něco podobného, takže tu si vezmem. To bude v pohodě. Tak. Jap. Mám jí? Jo, mám jí, super. Nevím, jestli je to samice nebo samec, ale myslím, že je to samice. A ještě se sem vrátíme na rychlovku, protože tady je Doe. Level 112 se nám tu schovává. Takže jo, to budeme muset nějak pořešit. Hlavně toho Sabra tentokrát fakt musím trefit do naší tejmovačky. Jakože fakt na 100%. Já jsem to trefil! Tak to je mazák, to je mazák. OK. Letíme zpátky, pofrem, pro toho Doeho. To je taky samice, já myslím, že my máme zrovna samce. Kde ono to bylo, někde tady to bylo. Tu. Já myslím, že tu. Jo, tady. Tady, kde je, tamhle je. Čekej si, je to on? Jo. Tady máme, tak, pojď. Já vím, říkal jsem, že dneska budeme stavit skleník, nebojte, na všechno se dostane. Jo, trefa. Super. Toho si v klidu hodíme tam k nám k baráku, našemu. Tady. Tak, tady mi neuteče. Tady mi nikam neuteče, Sabry zabřený, perfektní. Hele, tamhle je ještě červený drop, tak ještě momentík. Ještě tenhle s ten vemem. To bude už rychlovečka. Tak, prosím nějakou brokovnici, fakt celou dobu scháním zbraň, aby jsme sebou měli. A ne padnout. Což není úplně to nejlepší, protože bez ní se mi do dungu moc nechce. Ale máme tady flamethrower, ok, plamenomet se hodí. Tohle si všechno vemem. Dobrý, zbytek tam můžu nechat, ať se despavne. Bezva, a jdeme tejmit. Jdeme to boje otejmovat. No, to si myslím, že bude úplně super tohle, co jsme si teďko donesli. Podíváme se ještě teda na toho Doeho, jestli máme opravdu samce nebo samici. Já si to přesně nepamatuju. Jinak tady už nám dospěl náš prcek, kterýho jsme si minule vylíhnuli. Je úplně parádní, koukněte na ty staty. To je skvělý. Každopádně opět narveme do hmotnosti a dám mu, ať má aspoň přes 2000 zdraví. Tady vyházím do bordel vaultu tohle, co jsem pozbíral. Tohle, co jsem zrovna chtěl na toho dráčka hodit, tak to tam ještě dáme, tak. Moje kantýna už je prázdná, tak si dáme tuhle tu čerstvou, tohle pryč a tohle to taky, fajn. Ready? Tady si dáme sedlo. Šup. Tak, super. Další skin teďko u sebe nemám, no tak až chcípnu, tak dáme další. Tady ti dám jak mamce a taťkovi. A ti tu máme pěkně všechny seřazený. Super. Podívejte na to. Parádní práce. Už konečně máme teda s čím těžit dřevo. To je skvělý. Bobule máme taky zařešený. Maso máme taky zařešený. Úplně pecka. Jo, ten Doerik. Uno momento, ještě se podíváme.
Já si myslím, že je to samec, jasně, čubík, samozřejmě, přesně jak jsem očekával. Tak. A budeme mít i holku. Musím pak zjistit, jak se jmenuje Čubíková Mada. teďko jsem to zapomněl, ježiši, ten mě rozkouše. Aby měla taky svýho dojeho. Tak. Nejdřív asi tebe. Jo, už krvavá není. Fajn. Nebo nejdřív radši toho Sabra? Nejdřív asi radši toho Sabra, co? Doufal, že jsem vzal toho správného. Jo, je to samice, je to samice. Dobrý. Tak, jdeme na to. Prosím tě. Tak. Jedna. Trošičku dostala, takže nevím. Oni se tam právě že prali s těma dojema. Ještě s vlkem, vlka jsem teda zabil. Takže doufám, že ji nezabiju. Fajn. Budeme muset ještě pro nějaký primey teda skočit. To je jasný. Prosím tě, tak. Dobrý. Ta nám spí. Perfekt. A teď ještě tebe. Doufám, že mi teda nerozflákáš moji včelku, jako. Jestli jo, tak si mě nepřej. Ne, jde po mně, jde vyloženě po mně, skvělý. Pojď, tak, no. Dobrý, v pohodě. Nemo. Fajn, pojď. No, tak, za mnou. Honem. Tak, dobrý. Pojď. Nechceš si už hajnout? Co? Už jsem do tebe napál docela dost. A je to zlatá puška, tak jako sakra. Šlohni. Ne, nemlaj do mě. Už chce utéct, tak to ne. Jseš moje. Tak, nedostaneš se pryč. Ona se zachumlala. Nevadí, chvilku počkáme. Ona se odchumla, pojď. Ok, on ten torpor tak strašně moc rychle nepadne. Takže to tady necháme. Dobrý. Necháme to, jak to je. Pak to doděláme. Teď skočíme fofrem pro ten Prime Meat. Zase pro nějakýho toho paracera, pojď. Nebo někde tady, musí bejt. No tady, hele, podívej, tady jich máme. Kupa pecka. Tebe zabiju. Pramení potřebuju tvůj Prime Meat. Ty jsi už nějaký tuhej. 60, dobře. To šlo. Ofrem zpátky. Nakrmíme Sabra. A dotejmujeme toho dojeho. Tak, jsme tu, šup. Voda, nějaký ten primítek vemem. Ještě koukám, tady mám i nějaký bordel, co jsem našel. V těch dropech, neva? To potom všechno vytřídím. Ale teď není čas ztrácet čas. Hop. Dobrý, ten se ještě neprobudil. Fajn. To byla rychlovka. Dobře. Tak to máme za sebou, nevadí. Hodím to do tebe. Proč mi to nejde?
A už. Občas ty klávesové zkratky blbnou. Zůstaň tady. Zůstaň tady. A dotejmujeme tebe. A ty už jsi určitě ospala. Tak to bylo naprosto přesný, říkám, ten torpor extra nepadá. Tadyhle těm zvířatům. Super. Tak. Pojď se mnou. Budeme tudy. Tyhle dveře se hned tak nezavřou. Skvělý, kolikátka seš? 131, no tak to je nádhera. To je nádhera. Pojď. Pojď. Si hned krásně zblajzla ty primíty. Fajn, to by šlo. Jaký máš staty? Ukaž se. Budeme muset po expit. Ale bude dobrá. Bude fakt výborná. Perfektní. Tak, ty mi tady zůstaň, prosím tě, buď neutrální. Dobrý, bobule, tady mám bobule. Tu. Ne, tak tu ne, tak jsou tamhle. Já vím, je to bordel, ale je to organizovaný bordel tady u mě. Fajn, 70 bude stačit úplně na pohodu. Všechno tohle je organizovaný bordel. Teda kromě toho vaultu. Tam to moc organizovaný není. Ne, ještě sedlo si vezmu z tebe. Jde sem, já jsem jinak byl trošku pofarmit, ať už máme rovnou všechno připravený. Kámen, dřevo, všechno, co bude potřeba na to, aby jsme udělali ty kropploty. Ne, pust mě dovnitř. Dobrý, jsem se seknul ve dveřích, ty jo. Tak, super. 112, nádherná práce, pojď, jedem. Tak. 55 levelů dostane, to je fajn. 167 hnedka na flag. To se mi líbit. Dobře, necháme ji tady tejmovat. Ne, ty sem vůbec neles. Ty sem neles. No, sem nevlezeš. Běž odsaď pryč. A on se odbuguje, to bude v pohodě. Nebo ne? Voda. Tak, znova si diobla, já to slyšel. OK, jo, už se odbugoval, skvělé. Opravdu 112, to se povedlo, to se hodně povedlo. Tak, a pak se rovnou pustíme do toho skleníku. Já se ještě podívám semhle. Jenom, co tady máme a nemáme. Tady už tady nemáme skoro nic, co máme tu všechno. Mlíko už se nám koukám, skoro všechno zkazilo, to nevadí. Mohli jsme ale vylíhnout další tuhle tu vyvernu, ať to máme připravený. Protože potřebujeme líhnout. Když to bude okolo té 80, tak to všechno vylíhnu, protože potom stejně půjdou na Manticora a stačí je pořádně akorát vytrénovat. Já je samozřejmě po expím, nejspíš asi na streamu je budeme pořádně expit. Tak jo, dáme to líhnout, to 76, to myslím, že bude fajn. Potom bychom jí mohli teoreticky, když to bude kluk, tak spářit s naší druhou vivou. Kterou máme tamhle. Mám hlad. Ale to já mám všechno připravený, takže pohoda. Tady jinak máme další hromadu masa. Takže úplně v sajku. Tak, jdeme na to. Dáme to líhnout. Super, moc chladno. Dobře. Moc chladno. A, už se nám inkubuje. Jo, vidíš to prostě, takhle se tímhletím můžeme krásně přizpůsobit, jak jsem minule říkal.
a vylíhneme všechno úplně na pohodičku. Přímo tady. Večer kolikrát je potřeba zapálit všechny, protože přeci jenom v noci je větší zima, takže jo, ale stačí to. Fakt to stačí všechno krásně. No a uvidíme další vyverničku aspoň. Jdeme na to. Já vím, dneska to je frmol, ale jo, musíme fungovat, musíme opravdu fungovat pořádně. Já už si fakt chci na to všechno přichystat a vyrazit do dungeonu a na bosáka potom, takže jo, to bude úplně perfektní. Následuješ mě, dobrý, pojď za mnou, pojď ven. Co tam prosím tě vyvádíš? A po les. Nádhera. Ještě kousek dál pojď. Tam potom budeš překážet. Super. Paráda. Je to samec, máme samce. Yes. Takže příště budeme pářit. Tohle vypnu. Přece jenom dřeva není neomezeně. Kolik v tom mám ještě vůbec dřeva? Jo, dost. To bude bohatě stačit. Jak je na tom do Erigurus? Honem, fofrem. Doufám, že se ještě nezvedla. Já chci být u toho. Pojď. Ne, ještě se nezvedla. Radši zavřu, ať ty sem nevleze. Tak, jsme v půlce, to je dobré. OK, já potřebuju trošku mlíka. Honem. Tohle všechno vemem. Plácnem to do Neny. Ať je všechno ready. Nesmíme nic zanedbat. Tak, pojď. Tak, tady máš mlíko, holka, postarej se mi o něj. Super. Nádherná práce. Podíváme se na sedlo, na Sabra, to myslím, že nemám žádný. Jistý si tím úplně nejsem, ale myslím si, že ho nemáme. Ne, tady nemáme nic, co tady? Já vím, je tu binec, no, já vím. Taky ne, no tak budeme muset vyrobit svoje. V pohodě. To nevadí. Ičko. Saber. Sedlo na Sabra. Jo, dobrý, to máme všechno. Výroba. Saber. To musíme ve smyty. To musíme asi tam. Ukáž. Dobré. Jo, je tady. Perfekt, všechno. Pink. Máme sedlo. Dej to sem. Skvěle. Tak, ukáž se. Dáme ti do HPček teďko, každopádně, to všechno potřebujeme. OK, máme sedílko daný. A teď pochodem k našemu dojemu. Trošku si zaběháme, ale to je v pohodě. 64,9%, perfekt. Ještě se chci podívat na to poslední vajíčko, co já tam mám. To je co? To je 28, to líhnout nebudu. 56 taky ne, 64 taky ne, 40 taky ne. To pak asi všechno zbaštím, co máme tady. 40, 48, 64, 20, 56, 8 a 8. Dobrý, tohle to řešit nemusíme. Budeme muset každopádně na další vejce. A léčivý nápoj, koukám ještě nějaký, mám fajn, takže do dračí slu je v pohodě, můžu. Tak, Jo, dobrý, má toho dost. No, ztratila docela dost zdravíčka, ale jinak je na tom pěkně. Je na tom fakt hodně pěkně. 72,1.
Tak, ty si tady buď. Úplně v pohodě. Teďko my potřebujeme tohleto přenést. Tak. Já si vytáhnu tohleto. Plác. Brož, to si dáme teďko sem. Ještě než se nám to tady všechno... super. Konečně máme Sabra. Konečně máme pořádnýho Sabra, dáme ho tadyhle vedle našeho Direwolfa. Je luxusní, i ten Direwolf je perfektní. A náš Raptor, to je jasný. To je úplná parádička. No, já nevím, já si to asi plácnu zase ven. Možná. Tady to vypadalo pěkně, tady chci mít místo ještě na Vault, to každopádně. Nevím. Jo, plácneme to takhle sem. Budeme rovnou už trošku zase pracovat na tom, aby jsme to tady všechno přenesli. Tak, super. Dáme tam opět tu trofej. Skvělý. Takhle se mi to líbí. Takhle se mi to hodně líbí. Přeci jenom říkal jsem, budeme to tady zařizovat spolu. Ale teda jako čuměl jsem, že jsem se dneska trefil do té tejmovačky. Tejmovačku jinak uděláme příště. To určitě. 86, tak a to už si počkáme. Říkám, tejmovačku uděláme příště, to určitě budeme muset. A ještě musím vymyslet, jak ji uděláme. Chtělo by to něco zajímavějšího a bezpečnějšího tady na Scorched Earth. A zároveň to tam udělat tak, aby jsme se tam třeba mohli schovat před heatem a takhle před těma bouřema. Takže si tam ještě u toho uděláme budku. Aby jsem potom musel běhat domů a zpátky, ale mohl zůstat u toho zvířete. Jo, to bude fajn. To bude fajn, uděláme tam nějakou budku u toho. Všecko musíme pořádně promyslet. Tak, kdo je má před sebou poslední ždíbanec? A jdeme se vrhnout na ten skleník. Kde mám semínka? Semínka, ty budu potřebovat k sobě. Ty mám tady? Ne, někdy tady. Tady mám semínka. Budu chtít jednu kukuřici, jeden citron, bramboru. A co ještě? Tadyhle mrkev, jasně, to budeme chtít určitě. A budeme asi pěstovat narkoberky, bych to viděl. Protože potom, jo, vypěstujeme narkoberísky. Sakra! Ona se zvedla, když jsem byl mimo. Nevadí. Pak tě mám, tady tě mám. Skvěle. Jsem si chtěl vzít jenom pár semínek narychlo. A ona to ždíbla. OK, máme to ready. Koukněte na ní. Nádherná práce, co staty, ukaž to. To zdravíčko se jí zvedlo krásně. Hmotnost, vylepšíme. To každopádně, poškození, nemůžu si stěžovat, výdrž, super. OK. Jdeme teda fofrem k nám. Poink. Dobrý je to, krása. Šprajcnul jsem se. To se mi nelíbí. To se mi vůbec nelíbí, nerad si šprajcuju. Takže jeden z nich dáme pryč. Uvidíme aspoň kolik toho natěží. Plác. No. Libovka. Dobrý. Dobře. Zahodit. Trošku si nechám. I když ne, nenechám. Máme v druhém dost. Tak. Dobrý, potřebujeme primárně ten kámen spíš. Tak. Nádhera. Podívej na to. Super.
Jo, tohle jsem ještě chtěl udělat. Tady máme ještě zbytky toho teku, co jsme si přinesli, tak už vyměníme rovnou první bránu. Vyměníme rovnou první bránu. Víc jich tady nemám, ty mám na islandu, tam taky budu muset ještě zaskočit a dodělat pár každopádně. A dáme ji asi sem, co vy na to. Tady myslím, že bude dobrá. No tak. Jak se tomu nechce? Jo, už, dobrý. Dobrý. Všechno v pohodě. Všechno v cajku a podíváme se, jak vypadá aspoň. Pořádně, tady jen stagejta. To je taky obrovská, to budu se správně nasměrovat. Jo, dobrý. Dobrý. Je to dělá takový menší dírky, ale... Já to zmáknem. Já jsem to měl jenom blbě naštelovaný. Fajn. Něco se děje. Tak, paráda. A tohle ani náhodou. Já to nechci automaticky. Tady. Neotevírat automaticky. Jo, OK, tady je to OK. V pohodě, teď už to máme ready. Když jsi sem prostě musel nastěhovat, co? Nevadí, tak si to tady užij. Co nám říkají naši tarbíci? Ajaj. Ale v pohodě. V tom se dá pracovat. Tak. A jdeme teda na věc. Jdeme to trošku porachat. Já vyhodím tu behemondu. Tu vyhodím třeba sem. Takhle. A kov na ten skleník. Tak jeden. Druhý. Dobrý. Je to v pohodě. Ještě dva. No počkej, možná... Ale jo, ještě dva. Jeden. Druhý. Super. A teďko se musíme naučit všechny ty struktury. Greenhouse. Greenhouse budeme potřebovat. No určitě... Double doory. Door frame. Tyhle ty slop trůfy. Tady. Děláme takový jednoduchý jenom, nepotřebujeme nic extra tvořit. Tak, to myslím, že bude v pohodě. Ceilingy nepotřebujem. Teď momentálně. Dobrý. To bude stačit. To bude bohatě stačit. Jdem to teda posázet. A budu potřebovat 3, 6, 7. Kde máme greenhouse, skleník? Tady. Takže jedny double doory. Pem. Jeden double door frame. Potřebuju 7 stěn. Myslím. Dvě tyhle. Ne, jednu vlastně. Jednu. Dvě jsou zbytečný. Jedna tato mrška. Jedna tato mrška. A 6. Jo. Výborně. To máme celý skleník. Perfekt. A teď ještě... Kroplot. Large. Jo. Potvrdit. OK, naučíme se i medium, i tohlensto. Dobrý. To máme hotovo. A...
jo, kde pak je máme? Výroba, skleník, ne. Farmaření, tady. A ty budeme potřebovat 2, 4, 5. Ne 2, říkám 5. Jsem se uklik, nevadí. A jedem. Parádička. Tak, to máme celý skleníkos. Tohle všechno by mělo teď fungovat. Když to správně napojený. Funguje to. Funguje to. Máme vodu. Máme vodu. A jelikož nám tady vede voda, tak tohle to budeme moc přendat. Potom. A tady napojit kukr.
Protože to je úplně, úplně přesný, podívej. No, to bude skvělý. To bude naprosto skvělý. Tady takhle krásně napojíme kukr a bude to ready. Takže grill dáme potom sem. To myslím, že bude fajn. Dobrý, tak to máme teda hotovo. To máme dneska krásně za sebou. Máme tady novou vivu. Dokonce 76 levlik. Já ti určitě teďko napálím jedno do poškození. Tak. Ještě budeme muset teda pořešit nějak to hnojivo, ale to je v pohodě. To si zajdeme pro Dung Beetla. To si určitě zajdeme pro Dung Beetla. Tady citron. Proč tam nejde? Jo, jasně, už jsem to pochopil. Tady bude citron. Tadyhle to je co? Ne, mrkev nebude tady. Tady, tady bude kukuřice. Tady budou brambory. Tak. Tadyhle budeme mít mrkev. Ne, tadyhle budeme mít narkoberky. A tadyhle budeme mít mrkev. Fajn. Ty větší rostlinky takhle dozadu a ty dvě menší takhle krásně dopředu. Super! Vyšlo nám to nádherně, všechno jede. Takže už tady máme v pohodě navedenou vodu. No, hele, ani to není vidět, že by tam něco dalšího takhle bylo. Ten skleník akorát zakryla ta stěna. Takže nádhera. A ještě jedna věc, já se podívám tady do bedny. Jestli, hele, tady mám railing, jeden, druhej, paráda. Tak, dáme tam ještě takhle railingy. Jeden, druhej, máme hotovo. Suproš. Já jsem spokojen, krásně to funguje. Příště teda, příště zaběhneme pro Dung Beetla, který ho budeme potřebovat a... Určitě budeme muset, počkej ještě, klec. Jo, dřevěná klec. Udělat. Jednu. Já nemám dostatek vlákna. What? No, už mám dostatek vlákna. A uděláme klec. Ne, tady. Tak. Šup. Jeden nám bude stačit, že jo? Jeden nám bude bohatě stačit. Tu klícku si dáme takhle sem. Potřeba by byla rovně. No tady bude ještě křivějš. Dobře. No takhle? Takhle by možná byla ještě. No jestli dáme ji tady takhle. Ale zase tady odsud povedu potom světlo. To je blbost, takže takhle. Tak, fajn. No a je to. Máme teda všechno připravený. Naše bejska se trošičku rozrostla, což je fajn. Podívej se na to, jak to vypadá teda nakonec. Ještě dáme jedno poškození. Nakonec to teda vypadá takhle. Ještě to možná rozrosteme, protože potřebujeme určitě nějaký to skladiště udělat. Uvidíme. Takže se nám to asi ještě zvětší, tenhle ten komplex. A ta brána vypadá každopádně taky luxusně. Fajn. OK, ale myslím si, že už je to dostatečně dlouhý. Teda spíš hromadně dlouhý. A budem teda končit. Já moc děkuju za sledování. A uvidíme se zase u dalšího videjka. Mějte se moc fajn. A zatím. Čau.